Máme zde Norton Clipper TR202, vynikající stroj k řezání okladaček o délce až 650 mm. Díky sklopným nohám a pojezdovým kolům je jeho uskladnění velice snadné. TR202 má silný motor o výkonu 900 W, řeznou hlavu s nylonovými ložisky, robustní pojezdový rám a snímatelnou vanu na vodu pro snadné čištění. Řezačku dnes použijeme s diamantovým kotoučem Xtreme Ceramic Turbo o průměru 200 mm. Tento kotouč má sílu jen 1,4 mm, takže řeže velmi rychle, přesně a jeho dlouhou životnost. Zajišťuje také segment o výšce 10 mm. TF-202 a diamantový kotouč Xtreme Ceramic Turbo jsou vhodnou kombinací pro řezání tvrdších nebo slinutých obkladů a dlažeb. Dnes vám předvedeme malou ukázku, ale než k tomu dojde, nezapomeňte na ochranu sluchu, ochranné brýle a samozřejmě rukavice. Jak vidíte na kvalitě řezu, TR202 s kotoučem Xtreme Ceramic Turbo je dokonalá kombinace k zajištění kvality a přesnosti každého řezu.